A ve spojení za opozici je s námi Patrik Nacher, místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO. Hezký večer. Hezký večer, dneska jsem se dorovnal do obrazu dřív. Tak to jsem ráda, že nemáme problémy jako v páteční 90. Petr Vašek tady odhadoval před chvilkou, jak to bude s tím rozpočtovým provizoriem, jestli se to stihne projednat nebo nestihne, aby tedy od dubna už přestalo platit, a říkal, že opozice tedy slibuje, že si k tomu sice řekne svoje, ale že zdržovat to nebude. Pod to byste se podepsal? Ano, protože my od začátku nesouhlasíme s tím rozpočtovým provizoriem, protože to komplikuje život všem. Já mám tady několik příkladů takhle připravené na liště, kdy spousta programů, jako například dotace na tepelná čerpadla, nebo tady například podpora obnovy kulturních památek a podobně, všechno je to zastavené právě proto, že jsou, že je rozpočtové provizorium. Kdo říká, že rozpočtové provizorium nic neznamená, tak se mýlí, a nebo pojďme tedy vlastně říct rovnou lidem, že rozpočet není to nejvyšší možné politikum, ta nejvyšší, nejdůležitější zákon roku, no protože prostě můžeme mít rozpočtové provizorium, což je 1/12 předchozího rozpočtu, a všichni jsou úplně v pohodě. Tak ono to takhle není. To znamená, že my to určitě zdržovat nebudeme. My se jenom budeme ptát na to, jestli to rozpočtové provizorium, které trvá rekordně od vzniku České republiky, rekordně to bude trvat jeden celý kvartál, jestli to stálo za to, jestli tam skutečně budou ty proklamované, slibované úspory, protože my zatím je nevidíme. Já jsem člen rozpočtového výboru a já zatím nemám jedinou informaci k tomu rozpočtu, kromě toho, co já slyším v médiích, takové ty kusé informace. A podle toho, co slyšíte v médiích, co očekáváte? Očekáváte nějaká překvapení třeba v tom rozpočtu? No, abych se přiznal, já moc nevím, protože oni i jednotlivé politické subjekty v rámci té pětikoalice se liší. Ty úspory měly být od těch 120 miliard, což byl vlastně výhled Zbyňka Stanjury, až po 60 miliard, nebo to říct opačně, od 60 do 120, což byl u těch 60 miliard Vít Rakušan. Nevím, jaká tam je schoda. Minister financí je vždycky ten největší dráp, tak se ukáže, jakým způsobem to skutečně teďka dotáhne do konce. Já jsem si schválně tady vyjel ten pozměňovací návrh ODS z minulého roku, kde chtěli uspořit 80 miliard korun, a já už jsem se ve svém projevu při důvěře vlády ptal Zbyňka Stanjury, v čem je problém, ať oni teda opráší svůj vlastní návrh, je to nejjednodušší věc, protože oni už ho jednou vytvořili, dali ho do toho systému, ale byli v opozici. A teďka ho mohou jenom vzít a dát ho vlastně v život úplně znova, jenom je ta jiná role, že jsou v koalici. A tam jsou po miliardách, je tam dohromady minus 80 miliard, to je docela někde razantní škrty, ale samozřejmě rozumím tomu, on mi tak odpověděl, že to by byl pohled ODS, ale zbytek té koalice s tímto škrtáním nesouhlasí. Takže i toto je prostě, a je to ukázka, to někdy zhodnotí diváci, že vlastně to, co se říkalo před volbama, v momentě, kdy převezmete tu zodpovědnost, tak až neplatí. Za mě je to logický, ale je to prostě potřeba neustále to připomínat. Tady je ještě ve hře dalších asi 60 miliard, které se do rozpočtu dostanou tedy díky inflaci. Jak byste je využil vy? Protože Zbyněk Stanjura má spíš ten přístup, že si je necháme jako tedy rezervu na nějaké mimořádné výdaje. Potom jsou tady podle Petra Vaška, podle toho, jak mluvil s politiky některými nebo s ministry některými v kuloárech, ještě ta varianta, že by se to tedy dalo na ten schodek státního rozpočtu, aby nemusely být tak velké škrty na jednotlivých rezortech, který ten přístup by vám byl bližší. Tak v tomhle tom já mám blíž spíš tomu pohledu toho Zbyňka Stanjury. Já v momentě, kdy se někde vlastně z ničeho nic jakoby objeví něco nečekaného, já to takhle radím i v rámci finanční gramotnosti u rodinného rozpočtu, to znamená jakoby nějaké neočekávané prostředky, nevím, v rodinném rozpočtu bych to přirovnal prémiím třeba nečekaným, nebo nějaké nečekanému zisku prostředku, nějaká výhra třeba, tak aby to skutečně šlo jako do rezervy, nikoliv aby se to někde rozplynulo, to na jedné straně. Takže tady spíš mám blíž tomu, jak to plánuje Zbyněk Stanjura.
Na druhé straně, myslím si, že ta koalice se dostala do své vlastní pasti, protože vlastně z toho schodku, který byl ale dán tou situací, která tady je z hlediska pandemie, zpomalení ekonomického růstu, což je celosvětová věc a záležitost, tak se dostal do své vlastní pasti tím, že vlastně ten schodek, že z toho udělal úplně posvátnou krávu, protože vy to musíte dát do nějakého kontextu. Když to porovnáte, jakým způsobem se hospodaří v jiných zemích Evropské unie, tak my jsme na tom fakt jako dobře. My jsme i po té veškeré rétorice, tak jsme stále šestá nejméně zadlužená země, zatímco v roce 2014 byli sedmá nejméně zadlužená země. To znamená, že my jsme buď trochu lépe, nebo minimálně stejně. Ale vlastně tak, jak se to popisovalo a to, co se stalo vlastně středobodem volební kampaně, tak to vypadá jako, že jsme snad druhé Řecko. A to prostě není pravda. To znamená, že oni se do toho vlastně, jakoby, oni si vytvořili past, no a teďka buď budou tak škrtat, jak slibovali a přepalovali to, a nebo tak škrtat nebudou, ale tím nedodrží tý sliby. Takže ono tak či onak, to bude docela problematické. No na druhé straně, musel opravdu ten schodek být tak obrovský, když si vezmeme, že tam jsou i položky jako například zrušení superhrubé mzdy. Byl to dobrý nápad v té situaci, v jaké jsme byli, i právě vzhledem k těm mimořádným událostem, jako byl COVID a tak dále. Vzhledem k tomu, že se zkrátka asi byly mimořádné výdaje a bude se muset teď do budoucna šetřit. Ano, já jsem proto zvedl ruku, podpořil bych to znovu a je to odpověď na to, že za té minulé vlády rostly na jedné straně platy zaměstnanců ve veřejném sektoru, učitelů, policistů, hasičů, zdravotníků a podobně. A na druhé straně jsme byli schopni snižovat daně nebo dokonce některé rušit. A to je odpověď na to, že kdyby se jenom zvyšovaly platy a zvyšovaly by se daně, tak by to bylo něco na úkor. Ale tady se dařilo i lépe vybírat ty daně, byl tady nějaký ekonomický růst, takže rostly platy, ale zároveň se snižovaly daně a v tomto případě 7% bodů zůstávalo těm zaměstnancům víc, takže ti lidé si rozhodovali, co s těmi penězi a část z nich samozřejmě zůstala na úložkách v bankách, které jsou rekordní, to je pravda, a část z nich, ti lidé zase vrací do té ekonomiky. Za mě je vždycky lepší, když mají ti lidé ty peníze a oni si rozhodují, co s nimi a ten stát je užší, než opačně. Takže za mě to bylo správné rozhodnutí a jenom připomenu, že proto hlasovali jak poslanci ANO, tak poslanci ODS. To znamená, že i teďka ODS třeba, která je ve vládě, tak si nemůže stěžovat o tu část toho schodku, která je daná touhle svou operací. Pojďme ještě k jedné z mála konkrétních položek, o které víme, a sice šetřit se má na rezortu obrany, a to tedy kvůli těm zakázkám, které se nestihnou. Co na tohle říkáte, na tenhle krok? Tak já nejsem odborník přes ministerstvo obrany. Na druhou stranu tam vidím programem prohlášení závazek v roce 2025, tuším 2% HDP, na obranu jako závazek ve vztahu k NATO, jestli HDP se bude vyvíjet tím tempem jako doposud, tak je to nějakých 140-150 miliard. To teda jsem zvědav, kde ta vláda, jakým způsobem jaksi doputuje do těch 150 miliard, když už škrtá teď, ale tady já fakt nebudu kritik za každou cenu, nejsem tomhletom takový znalec a nemám tady ty detaily toho, co vy mě říkáte, abych si troufl na to nějaký relevantní komentář. Zvlášť vzhledem k tomu, že ono se to odsouvalo i za minulé vlády, tedy tento závazek vůči NATO. Patrik Nacher, místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO, byl naším hostem. Díky. Děkuji mu za pozvání, přeju hezký večer a hodně zdraví.